Všichni očekávají, že zdravotnická péče bude bezplatná a lidem je jedno, jak jsou vlastně léčení. Tím je náš systém extrémně přetížený a generuje vyhořelé zdravotníky. Říká chirurg se zkušenostmi nejen z operačních sálů, ale i z řady zahraničních humanitárních misí. Člen Lékařů bez hranic a popularizátor digitálního zdraví a zdravotnictví je už řadu měsíců na rodičovské dovolené. Tomáše Beck mým hostem. Vítám vás. Dobrý den. Dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus vám hezký den přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Tak pane doktore, kdo vám hlídá dítě? Vlastně děti, vy hlídáte dvě děti, říkám to dobře. Tak kdo vám je hlídá, když jste si odskočil k nám? No tak v tenhle moment je to žena, my se tak střídáme, aby jsem vykryl na té rodičovské její ordinační hodiny, protože ona se teď vrátila zpátky. No a plno k medicíně. Rozumím, ale jak často si tedy odskakujete od plotny? Od plotny si odskakuju pravidelně v pondělí jedno za 14 dní v úterý ke svým pacientům, abych úplně medicínu nezapomněl, ale nedělám chirurgii, dělám endoskopie a ten zbytek tak, jak je potřeba. Tak ta chirurgická pauza vám nebude vadit, myslím, v profesním růstu. Neucítíte to, že prostě nějakou dobu neoperujete a chirurgii neděláte? Staří chirurgové mi říkali, že to je jak s lyžováním, že to nezapomenete, nebo s řidičákem, tak já doufám, že to platí. V tenhle moment si nestěžuju a nelituju. Za prvé jsem 100% zastupitelný a za druhé za těch 20 let, co jsem chirurgii dělal na plný úvazek a naplno, tak už nemám možná ty počátečnické ambice být u všeho, všude a vždy. Takže a ty děti, to je jako asi největší motiv pro mě teď v životě se jim prostě věnovat. Oni hrozně rychle vyrostou. S tou první generací to byl hrozný sešup, vlastně hrozná rychlost, tak teď bych rád s tou druhou generací strávil toho času trošku víc. No, jenom stojí možná za připomenutí, a to už je poslední dotaz na téma rodičovská dovolená, že vy jste nastoupil v červnu loňského roku, je to tak? A jak dlouho ještě? Teď je to asi 7. měsíc, si dobře počítám, a jak dlouho bude potřeba. Řeknu to kulantně. No ne, tak vy jste ještě před půl rokem jste opakoval stále, je to na 2 roky a tu už jste z toho couvl. Tak. Já si myslím, že z toho necouvám. Tlačíte do toho, abych to znovu zopakoval, ale já to teda řeknu. Plánoval jsem to skutečně na 2 roky, abych prostě s těma prckama byl co nejdýl, jak je to možný. To jsem říkala já, že jste to plánoval. A ptala jsem se, jestli to platí stále. Zatím platí. Jsem jaksi v tomhle konzistentní. Tomáš Beck mým hostem osobnosti plus vy jste vkládal, soudě podle toho, co jsem četla, poměrně velké naděje do nové vlády a nového ministra zdravotnictví zvlášť. Stále ty naděje máte? Uspokojuje vás to, co zatím předvedl? Já bych to lehce opravil, já jsem samozřejmě vkládal obrovské naděje do nové vlády. Neměl jsem, řekněme, vyhraněný názor, co očekávám teď od současného ministra zdravotnictví a nemůžu říct, že by ten předchozí ministr zdravotnictví udělal špatné kroky obecně, myslím, že jich spíš udělal jako více lepších než těch horších, takže a na to, abych soudil současného ministra zdravotnictví, kdo jsem já, a taky je to ještě strašně krátká doba, ještě se vlastně jako nepředvedl. Ne, to máte určitě pravdu, že je to krátká doba a k tomu vašemu, kdo jsem já, abych mohl soudit, jenom připomenu, že vy jste zveřejňoval dost jasné postoje a názory na to, kam by mělo jít české zdravotnictví. Dokonce jste řekl, že byste čekal, že konečně po dlouhé době bude mít vůbec nějaký ministr zdravotnictví snad nějakou vizi. A ptám se, jestli z toho programového prohlášení cítíte, že ta vize existuje. Snad vám z toho neuklouznu, ale já jsem se primárně snažil definovat o tom, co by mělo být zdraví v České republice. A tím se skutečně zabývám a dneska jako s řadou mnohem chytřejších a lepších kolegů z různých odborností a nejen medicínských. A to je skutečně to, co mě zajímá. Jedna věc je zdravotnictví a my ho v České republice vnímáme trošku jako správu nemocnic nebo správu toho systému. A takhle by podle mě zdravotnictví fungovat nemělo, to by mělo být hlavně správa zdraví. A protože jsem měl dojem, že tomu zdraví se tak nikdo úplně nevěnuje, zatímco se intenzivně věnujeme zdravotnictví, tak jsem to téma dostal malinko do veřejného
veřejného prostoru a chtěl bych prostě, aby populace České republiky byla zdravější. Tak, to bychom chtěli všichni. Jde mi o to, jestli máte pocit, že tenhle pohled, že je třeba zajímat se o zdraví, jde také od nového ministra zdravotnictví, anebo prostě pokračujeme dál? Já jsem chtěla říct močálem, ale není to močál. Ne, v žádném případě, ale pokračujeme tak, jak jsme pokračovali dosud, prostě bez jakékoliv koncepční vize do budoucna. Ano nebo ne? Skutečně tam chyběla ta velká vize, byť něco jako program Zdraví 2030 na ministerstvu existuje už od minulého ministra, předtím byly jiné programy vázající se k roku 2020. Já myslím, že jsou tam určitě pozitivní náznaky. Například to, že na prevenci už nebudeme vynakládat pouhé 2% z celkového financování zdravotnictví, a už to budou celé 4%. Já bych si přál, aby to bylo 6, 8, možná 10%, aby se to skutečně na populaci projevilo rychle. A to jsou jako pozitivní signály. Můžete mi uvést pár příkladů jenom, na co by tahle procenta z celkového rozpočtu zdravotnictví, která půjdou takzvaně na prevenci, tak co to obnáší vlastně? No, kdybychom to měli brát konkrétně, tak by tady musel sedět někdo jako třeba ředitelka Státního zdravotního ústavu a probrat to velmi detailně. Když vám řeknu vizi, tak stačí říct, změníme paradigma, že tady draze léčíme v České republice na to, že levně preventujeme. K tomu by těch pár procent navíc, které se budou, doufám, promítat do té prevence, mohly dobře sloužit. Nastartovat různé další screeningové programy v České republice. Teď třeba poběží nový na karcinom plic, ale to je jenom ta takzvaná sekundární prevence. Já bych si hrozně přál, abychom začali každý jeden z těch 10 milionů nebo 10,5, který dneska nás je vlastně v České republice, tak abychom začali vnímat zdraví jako pragmatickou hodnotu, kterou je potřeba si udržet. Jasně, ale mně jde o to, představte si, že proti vám jako lékaři prostě sedí, nebo ne, proti vám jako lékaři je na telefonu nebo na internetu prostě 30 až 40 letý, dejme tomu, člověk, který se pokládá za zdravého a netuší nic o prevenci, tak co byste mu řekl? No tak kdybych ho chtěl metodicky dalších 30 let vést, tak začnu samozřejmě edukací, té je zatím málo. To znamená, musíme vzdělat českou populaci, že je mnohem lepší, než konzumovat 140 litrů piva ročně per capita na dospělou osobu v České republice, takže existuje prostě něco jako komodita zdraví, že je důležitá. Ne, ale vy vy nemáte pocit, že přece už drtivá většina lidí, kteří žijí nejen v této zemi, ale v západním světě, prostě ví, že je lepší než alkohol. Neví. Neví. Stejně je to s finanční gramotností. Jo, my vlastně jako máme problém s tím uspořádat si vlastní finance, což je naprosto pragmatická věc. Shodou okolností ty finance hrozně souvisí s tím zdravím v každé jedné domácnosti. Budu-li zdravější, budu pravděpodobně lépe splácet třeba svoje závazky, věc například hypotéka a tak dále. To znamená, neví. Já nejsem přesvědčený o tom, že by zdravotní gramotnost v České republice v roce 2022 byla dobrá. Tady je potřeba ještě spoustu věcí odpracovat. A dobře, pak bych s tím člověkem. Dobře, tak berme to tak, že už proběhly nějaké kampaně, odborné publikace, které se dostaly do mainstreamu, to je to důležité asi, a že ten člověk už ví, co má jíst, co dál. No já si právě nemyslím, že by to těm lidem proniklo. Ty kampaně, tak jak já je vnímám, jsou trošku bez zube, protože říkat neustále se vztyčeným ukazováčkem nepij, nejez, nepřežírej se, nekuř a tak dále, nemá smysl. To nedopadá na úrodnou půdu. Vy musíte ukazovat ty konkrétní příklady, ukazovat ty konkrétní možná jako zdravotní stavy, trochu, kterými se chcete trochu jako vyhnout. Jasně, ale to mi trochu připadá, že vy ta procenta z toho zdravotnického rozpočtu, která by měla jít na prevenci, byste doporučoval dát tedy především do kampaní? Určitě, jak říkám, abych to posunul ještě dál, začal bych tou edukací, ta je opravdu potřeba, ale na trošku jiných příkladech. Musí to být konkrétní, musí to být pochopitelné pro ty lidi. Nemůže to být takové to, hele, mě se to vlastně netýká, já si sice tu krabičku vykouřím, ale mě se to vlastně netýká. Tak takhle to fungovat nemůže a potom bych zkusil jít dál tam, kam jde světová medicína, a to je trošku do personalizovaného přístupu vůči každému jednotlivci. To znamená, aby ten člověk mi trošku malinko o sobě něco řekl z nějakého předchorobí, aby mi řekl, kam jde, aby mi řekl, jakým způsobem třeba se hýbe, sportuje, a dneska máme spoustu různých měřáků, ve kterých je třeba možné sbírat jako kvalitní informace. To už je fakt personalizovaná prevence a to si myslím, že je budoucnost medicíny příštího století. Doufám, že už tohle.
Totiž vy se stále jakoby odvoláváte na lidi, kteří chtějí něco dělat. Jo, jenom ten člověk, který něco chce dělat, tak za jakýmkoliv doktorem půjde a asi se s ním poradí o tom, jak vůbec postupovat v následujících letech. Ale v momentu, kdy tady nebudou ti lidé, alespoň ve své většině, tady nebudou ti lidé, kteří chtějí v té zdravotnické prevenci jet takzvaně, protože budou mít pocit, že jsou zdraví, tak nic nenaděláte, že? Ty mají naštěstí doma manželky. Majákem zdraví v České republice je podle nějakého socdemu žena 35 let. Takže ať se stará o svoje děti sama, o sebe, svého manžela a nebo svoje rodiče, tak já se teď vracím aktuálně k vám do studia s endoskopií. Kam za mnou přijde denně 2-3 lidi z těch 10, kteří říkají, já jsem na tu kolonoskopii jsem nechtěla, takže na mě prostě pofackovala, abych prostě přišel. A tak jsem tady trošku jako odevzdaně. Pro tyhle lidi je dokonalá ta kampaň, o které jsem mluvil, ty screening programy státu, kdy řešíme takzvanou sekundární prevenci, kdy prostě jako u těch lidí vlastně už očekáváme nějakou chorobu a to je kolonoskopický program, respektive prevence karcinomu tlustého střeva konečníku. Ženy mají prso, karcinom čípku, prostata a teď jsem říkal, že startuje vlastně screening rakoviny plic. A to je záchyt lidí, kteří možná jako kteří ještě nejsou... Kteří... Ne, právě že ne. Ten jsou rozhodnutí, ale mají třeba v rodině někoho, kdo si tu hodnotu zdraví uvědomuje. Velmi často to právě bývá žena. A ta skutečně jako velmi efektivně toho muže dostane na to vyšetření, ale musí se o tom programu dozvědět. A to je taky efektivní. Já totiž maně vzpomínám na tu zkušenost s osobní zodpovědností Čechů a Češek v průběhu očkování, že jo, vakcinace proti covidu. Tam to měli úplně na talíři, ty informace, jasné. Bylo tady bezprostřední nebezpečí a stejně to s nimi nepohlo. Protože celá ta edukační kampaň byla podle mě vedená chybně. Myslím, že jsme se úplně z jiného důvodu než věcných faktů rozdělili na dva tábory a to očkování proti covidu by jsem ani neuváděl jako dobrý příklad. Ale ty všechny programy, které jsem zmiňoval, dobrým příkladem jsou, protože skutečně tam může fungovat něco jako pasivní impuls, absolvovat to vyšetření, abych třeba měl od té manželky pokoj. A kdybych mohl přemýšlet dál, jak by tohle mohlo fungovat, tak samozřejmě mnohem lepší by bylo lidi aktivizovat. A to je jedna z věcí, když jsme se na začátku ptali, co by mohla odpracovat současná vláda a minister zdravotnictví, tak třeba systém zdravotního pojištění by se mohl změnit ve smyslu pozitivního vlastně přístupu k lidem, kteří skutečně se zdravím pracují jako základní hodnotou. Tím byste a to už ovšem... je velký diferenciátor. Ne, jasně, ale tím byste zase zmenšoval příjmy ze zdravotního pojištění. Jak jinak? Vy byste jim dával jako bonifikaci, že jim snížíte cenu. Já neříkám, že bych třeba snížil odvody zaměstnavatelů. To ne, ale mohla by tam být nějaká bonifikace. Já jsem no spíš příznivcem pozitivního. No jasně, jenomže jakákoliv bonifikace něco stojí. Čili je to zase jakoby ujídání z toho balíku peněz na zdravotnictví. V těch velkých kvantech to můžou být i velké peníze a ty tam budou chybět. Já si myslím, že to zdaleka nemusí být dvě hromádky. Teda pardon, jedna hromádka. To můžou být přece dvě hromádky. Já nevidím důvod, jako proč by... jednu hromádku rozdělíte na dvě? Nebo... Ne jedna hromádka, ta jedna je, řekněme, standardní systém veřejného zdravotního pojištění, ano. A někde je něco jiného, co budu chtít já, který jsem prostě proaktivní v rámci svého života, zajímá mě zdraví, je to nějaká hodnota, tak si třeba budu někde spoluúčastnit, což ovšem nepovažuji za ten úplně jako bonus. To spíš může být vnímáno trochu jako malus, nicméně je to cesta a existuje to na světě tato možnost a pak bych si přál vlastně, kdyby na stůl přistály návrhy, které by mohly právě bonifikovat lidi, výrazně motivovat k tomu, aby změnili svoje chování. A pak bychom šli ad absurdum, nad čím jsou dneska jako teorie, je to v rovině science fiction. Představte si zaměstnavatele, který řekne, ty kouříš, tak já za tebe třeba budu odvádět jako menší odvody. Ale to už jsme jako v tom extrému, to si myslím, že je nekýžený stav. Nicméně myslitelný a určitě zazněl, když ne veřejně, tak někde v kuloárech. Jasně, totiž, že by byla dobrá bonifikace, to platí pro různé skupiny za různé věci, to je fajn, ale prostě někde
se na ně musí vzít. Takže kde by se poplatky, nebo kde by se, čím by se mohl rozšířit ten rozpočet na zdravotnictví? No, mohl by se naopak snížit tím, že efektivně tenhle program se bude uplatňovat, to znamená, budeme mít zdravější populace. No dobře, populace. Ale tam máme časové zpoždění, že muset... ten se vám ukáže v praxi za x let. Jasně. Čili teď vám běží drahé zdravotnictví, a s málo penězi. A vy z těch málo peněz chcete já ubrat? Já jsem opatrný na těch málo peněz, protože 450 miliard, jestli se nepletu, vydaných v roce 2021, teda rozhodně není málo peněz. Myslím ne, si, že v souvislosti s covidem, to už jasně zaznělo, prostě příští rok rozpočty pojišťoven dojdou pomalu na nulu, že? Tohle se říkalo i minulý rok a zatím já si myslím, že to je víceméně spíš politická dohoda, aby ty peníze v systému byly nebo nebyly. Kolik si uřízneme z hrubého domácího produktu, mimochodem zdaleka nejsme ještě v evropském průměru. Ještě pořád máme jako možnost v tomhle ohledu růst, je kde brát, si myslím, abychom se dostali minimálně do průměru pelotonu a jsou státy v Evropě výrazně lepší, výrazně více dávají na zdravotnictví. Takže tam podle mě prostory, ale to je politická dohoda. Jasně. Za mě je ta dohoda pragmatická, byť máte pravdu, může to mít zpoždění, budu-li generovat generaci zdravých lidí, budu tím pádem vynakládat méně peněz na zdravotnictví a to je přesně ten cíl, kam bychom měli směřovat. Tak. Na závěr tohoto tématu by mě tady zajímalo, jestli máte pocit jenom na bázi toho programového prohlášení, že tímhle směrem ta vláda nová jde. Neumíte to. No, protože jsme na začátku. Jako, já nevím, vy máte představu, že já teda jsem v tomhle skromný a myslím si, že minister zdravotnictví má před sebou ještě mnohé týdny a roky a doufejme, že bude konzistentní a že to bude třeba jeden člověk, což by teda zdravotnictví jako mimo jiné velmi prospělo, aby tam prostě byl člověk, který má nějaký, jako ví, že jde od někud někam. Takže teprve uvidíme, co předvede současná vláda, současný ministr a jeho aparát. Nejsme v ruce, nicméně programové to, co mi přijde v programové tak. Prohlášení i z mého pohledu jako velmi zajímavé je třeba otázka digitalizovaného zdravotnictví. Jestliže to máme naplnit do roku 2025, k čemu jsem mírně skeptický a přál bych se, aby to bylo třeba do roku 2030, tak si myslím, že to je jako velmi dobrý krok směrem dopředu, protože se transparentní data budeme vědět teda vlastně, co děláme. Teď tak trošku jako se chováme jako krtek. Jo? Máme dojem, že to je dobrý, ale jsou to spíš emoce než data. Tak když ty data budou tím zdravotnictvím proudit mnohem lépe a transparentněji, budeme propojovat ten celý systém, integrovat, tak si myslím, že to je docela dobrý podnět, který může vlastně sekundárně, byť se bavíme o jedničkách a nulách, jako zlepšit kvalitu péče a její dostupnost. A to si myslím, že samo o sobě by v tom prohlášení úplně stačilo na to a kdyby se to odehrálo, tak budeme všichni tleskat. Tomáš Ebek, mým dnešním hostem, dočetla jsem se o tom zajímavém ukazateli v angličtině Healthy Life Years, čili roky zdravého života. A opravdu platí to, že u nás v Česku žijeme relativně zdravý život do pouhých 61, zatímco třeba severské státy do 67, to je hrozný rozdíl. To je šílený rozdíl a to je právě to, co je naopak, byť je to tragický ukazatel, tak obrovská příležitost pro nás, kterou bychom jakoby mohli teoreticky splnit v řádu jednoho desetiletí, možná dvou desetiletí a dostat se na úroveň těch severských států, že těch 67 je standard, který se dosahuje ve státech jako je Švédsko, Norsko, Dánsko. Takže to je strašně zajímavý jeden kontinent. Tady, co tam doopravdy dělají tedy jinak, že opravdu se věnují té prevenci, že lidé jsou zodpovědní a nechají se skrýnovat všechno možné, předcházejí těm nemocem včas. A to je to. V podstatě jste to shrnula. Jo, budou to tak drobné detaily, niance, ale to je to. Ta společnost je nastavená jinak v mnoha ohledech, ale mimo jiné i vzhledem jaksi odpovědnost ke vlastnímu zdraví. A to si myslím, že tady můžeme právě dohnat na jedné straně, řekněme, cílenou kampaní, cíleným vzděláváním a na druhé straně s těma lidma metodicky pracovat a začít je vlastně dostávat do hry pomocí nástrojů, jak jsem říkal. Prostě dneska mít chytré hodinky na ruce, které vám trošku skáču do života dvakrát denně, třikrát denně vám řeknou, že si neušel těch 10 000 kroků. Ono to je otravující, ale ono vás to trošku začne jako nutit a to je jenom jeden z příkladů. Jasně. Máme techniku nebo technologii a ještě ji neumíme pořádně využívat. Když to uděláme, tak se možná můžeme dostat aspoň do průměru do roku 2030. Říká Tomáš Ebek, mimochodem, plánujete ještě vůbec v životě nějaké mise nebo už jste s tím skončil?
Plánuju, ale teď jenom velmi mlhavě, protože v současné době mám tu misi, o které jsme tady mluvili, což rozumím, je ta jasně, rodičovská. Mně šlo určitě o to, jestli jste nenarazil ve svém na životě na nějaký strop a neřekl jste si, tak s tímhle jsem skončil, ale začal jsem se spoustou jiných věcí. To ne, mě to nadále zajímá. Humanitární medicína totiž je strašně zajímavá v tom, že vám umožňuje lepší pohled na systém fungování zdravotní péče globálně a mimo jiné vám přináší i strašně zajímavé podněty třeba znovu zpátky ze života technologií. Humanitární medicína je dneska hodně postavená na technologiích a to, co vidíte dneska v Africe, o tom si tady v České republice ve zdravotnictví myslíme, že je science fiction a tam to funguje. Uvedl bych třeba příklad drony, které dopravují laboratorní vzorky mezi odběrovými místy do centrální laboratoře. No mít takový systém tady v České republice, kolik bychom ušetřili, jak by to bylo efektivní, a teď se nebavím o dronech. Ale chtěl jsem říct jednu věc, mě začíná zajímat, jak jsem chirurg a trošku jako specificky zaměřený, tak mě vždycky trošku vlastně bavila kategorie veřejný zdraví. A to je něco, co si třeba na těch humanitárních misích plním. Učím se, je to strašně zajímavý a rozšiřuje mi to obzory, protože to je problematika, která prostě je s humanitární misí spojená. No a mimo jiné mi to teď prosakuje do České republiky. Jasně, ale řekněte mi, když jste zmínil totiž tu Afriku, tak jsem si vzpomněla na to doporučení Světové zdravotnické organizace o těch dalších a dalších případných vakcinačních dávkách proti covidu. Má ta situace, kdy prostě západní svět má relativní dostatek potřebných vakcín, teď už přišla dokonce ta nová ještě, zatímco Afrika a nejen Afrika, rozvojový svět jako takový je prostě minimálně očkovaný v porovnání s tím západem. Má to řešení? Má, my musíme pomoci v tomhle ohledu a je to pragmatické, protože když to nebudeme řešit, tak se nám to bude pořád vracet jako bumerang. Žijeme na jedné planetě, ona je prostě koulí a to znamená zleva, zprava, ze zhora, ze zdola se bude šířit. Abyste mi dobře rozuměl, teoreticky to je samozřejmě jasné, tak jak říkáte, ale prakticky, jak donutíte vyspělé západní státy, navíc státy třeba, které vyrábějí vakcíny, aby jich mnohem větší část než dosud, protože abych z nich nerada dělala lakomce. Oni už ty státy tam samozřejmě moře vakcín dodali. Ale aby se to nějak zcela principiálně a rázně vyřešilo, tak to by tam museli dát opravdu těch vakcín mnohem víc. Aby se to odehrálo, tak bych zkusil vypustit slovo jako musíme nebo donutit. Já si myslím, že to je pragmatické rozhodnutí dobrého hospodáře. Pokud chceme prostě Evropu, Ameriku, ty takzvaně západní civilizace držet například od problematiky pandemie co nejdál, no tak musíme zároveň investovat do toho, aby ta pandemie neběžela na druhé polokouli. To znamená, tohle je jako naprosto jasně, pragmatický rozhodnutí a nad tím by neměly být donucovací nějaké jako prostředky. Ne, vy jste takový trochu idealista, ale že jo? To jsem ale celoživotně. No jasně, a teď si představte prostě ty obří firmy, ať už jsou to ve Spojených státech nebo v Británii, které opakují, tam dodávají ty vakcíny. A řeknou, tak teďko chvilku budeme muset omezit ty dodávky na západní trh, včetně vás, Američanů a třeba vás, Britů, protože prostě celou jednu, já nevím, půlroční produkci budeme lifrovat do západních zemí. Tím se hraje v podstatě i politicky v těch zemích, že jo? Jsou státníci odpovědní své zemi anebo svému světu, jsou zavázáni svým obyvatelům anebo něčemu dlouhodobému v rámci toho celosvětového nadhledu. Tohle je to těžké, rozumíte? Rozumím, ale to je nereálná situace, protože dneska jako technologicky vyrábět vakcínu v dostatečném počtu pro celý jeden globus možné je. To je jenom otázka vůle. A chci říct, když jsme se bavili teda moc teoreticky a já jsem vám připadal jako idealista, Lékaři bez hranic jsou taky z mnohého pohledu určitě idealističtí, ale podařilo se jim, my máme třeba dlouhodobě kampaň za dostupné léčiva. Nám se třeba velmi dobře podařilo se s těmi třeba farmaceutickými koncerny dohodnout v oblastech jako je Indie a podobně, že se skutečně ty léky najednou dostanou z hlediska ceny na úroveň dostupnosti pro běžného tam obyvatele. Takže
tohle existuje. To není to jako hezké. No, já myslím, že to je moc pěkný příklad a rozhodně lékaři bez hranic nejsou jediní a dobře jste vlastně tady uvedla, aby to bylo férový, že jako řada vakcín už se tam dostala. Je potřeba jenom trošku více a chovat se v tomhle ohledu, jak jsem říkal, jako řádný hospodář. Prostě nesmí se nám ta facka vrátit z druhé strany, musíme být preventabilní. No jasně, ale to mimochodem to, jak to dosud fungovalo s tím vyspělým světem s vakcínami versus svět rozvojový, tak vy máte pocit, že to jde tou dynamikou, kterou bychom potřebovali, myslím tím jako celý svět? To v žádném případě, to máte pravdu, je to pomalý a těch vakcín je nedostatek. To znamená, teď se jako správný hospodář nechováme, ale možná stačí zase znovu, když se bavíme, předtím jsme si bavili o veřejné edukaci, tak tohle možná může být odborná edukace. Tady je potřeba prostě pokládat na stůl fakta a vysvětlovat, že jako pokud se tak chovat nebudeme, tak se tady v pandemii teď konkrétně COVID-19 můžeme plácat o rok, o dva, o tři, jako déle. Jasně, to je celkem jako jednoduchý. Prostě musíte přebít ta bližší košile než kabát. To je asi tam to hlavní. Než mít vrabce v kapse, tak mít toho holuba na střeše, ke kterému se upírám, řekl jsem to jiným příměrem, ale rozumíme si. Idealista Tomáš Šebek, chirurg a také člověk se zkušenostmi z řady zahraničních humanitárních misí byl mým dnešním hostem a já vám za to fakt děkuju a šup plotně. Moc vám děkuju a už tam chvátám. Hezký den vám přeje taky od mikrofonu Českého rozhlasu Plus Barbora Techecí.